Tak tady budeme mít korálkový obchůdek, oddělený takovou tu stěnou. Tady je naše Ježibabka. Ahoj. To tam půjde vidět, můžeš i mluvit. Ne. Ne, ne, ne. No. Tady je mini ježek, mini pejsek. Já už nepoznám ani ježka. No. Ježibabka plus trhač. Jo. Je malý trhač. My jsme mysleli, že už to budete mít hotové. O, ten pohled. Já jo, to tam je. To jsem, víš jak, to musíš schválně trošku, ať jsou nějaké reakce, oni to moc prožívají. Počkej. Zase jiný úhel, vemem. No a tady bude obchůdek. Tady bude královat Ježibabka. No, super. Takže ve středu to tu zapijem. Bude šampaňo, šampaňo nepiju, holky. Šampaňo ne, vínko, ano. Šampaňo ne, protože ta první by měla bublinky, ta poslední už ne. Zdobená, nám tady krásně hrajou. Zahradě se mnou, to připomíná. Akorát ty s tou žehličkou ale umíš. No a ještě tady je kus práce. No jo. No počkej, jsem myslela, že něco vzkážeš holkám. Ne. Holky, potom až ve středu, no. Až se to bude kolaudovat. No, oh, yeah.